Zdravíčko, minule jsem začal tady odstraňovat kopec a sliboval jsem, že v tomto díle už bude kopec pryč. Jenomže vyskytla se příležitost ke vzdělávání, takže jsem pustil nahrávání a chci vám ukázat změnu. Tu první část kopce, to je tady malé mění obloha barvu, hele. Tady je modrá, ale jak se otočím ke slunci, tak zčervená. Tady to zatím, co už jsem odstranil, jsem odstraňoval pomocí kvary. Protože jsem chtěl ty kostky, které to vytěží, použít. Vytěžilo to hlavně stavební kostky. Kámen, mramor a takovéhle materiály. Moc surovin jako typu železo a tak, zlato a diamanty už vůbec ne, ty jsou hluboko. Je to moc prostě nahoře zatím. Jsme v výšce 71 a tady moc těch, kromě uhlí snad a měď tu bude a možná železo nějaké, tady je asi cín, ale nic moc, prostě nestojí to za to těžit to tou kvory a cpát to někam do beden. Takže přichází na řadu rychlejší metoda pomocí jiného zařízení, taky z Buildcraftu, která umožňuje vytěžit rychleji, ale ty kostky se zahodí, prostě se zničí, nevytěží se jako, že by to jo, výsledkem byly kostky v bednách, ale výsledkem bude hora pryč. Zařízení se jmenuje filler, vyplňovač by šlo nazvat. A vyrábí se takto, takže si vyrobím dvě zlaté ozubené kolbce, což potřebuju zlato a iron. Stačí dát iron a zlato kolem. Tak, takže si vyrobím dva. Pak tam bylo, potřebuju inkseky, potřebuju landmark mám. Inkseky, ghosty, tady jsou, pohoda. Pak tam máme, aha, žluté barvivo, crafting table a bednu. Bedna a dokonce i crafting tu mám a žluté kytky nějaké, to by mělo jít, co použiju, dandelion, těch mám 12, těch mám bambilion, tak jak se to dělá, jenom tak, že jo, a myslím, že potřebuju dva, tak, takže zkusíme, jo, tak a mám filler. A teď to potřebuju něčím napájet, já jsem to dělal těmi motory, co všechno. To zase musím vymýšlet tu vodu, aby to chladila a takové věci. Podívám se, co mám za motory. Mám tu nějaký ten Stirling, ten potřebuje, jo, ten je na uhlí, tak já to zkusím pohánět Stirlingem zatím. Jenom tak pro demonstraci. Mám vlastně landmarky, kterýma to vyznačím. Vezmu si redstone, abych si zapnul ty čáry vodící. A to by mělo být všechno. Bednu výstupní nepotřebuju, protože výstupem nic není, jenom se to vytěží. Takže to by mělo jít. Vezmu si páčku asi na ten motor. A mohl bych to zkusit pohánět nějakým dřevem. Řekněme oakwoodem ještě, protože zatím si šetřím uhlí, jak jsem na tom s uhlím. Kde vůbec, jo, tady, a jo, uhlí se dá. Dobré, tak uvidíme, kolik to zvládne vytěžit. Jen tak. Takže to tady nějak tak vyznačím, kde to začíná. Chci i ten strom ubrat, aby to celé se zarovnalo, takže řekněme, já jsem si to dal blbě, že to dáme, řekněme, čekat, já musím jinak, já musím vlastně začít tam v dálí je vidět ta, takhle mi to ale tak ne, to vezmeme postupně. Takže to vezmeme nejdřív tady skopu tady tu část. No a je noc a tady budou se spawnovat příšeráci, protože to nemám osvětlené, ale budíš. Co tu je, tady je jiskyně, ne, jenom díry. Takže řekněme, že to vezmeme odsud, zapnu si, ať tomu svítí čáry,
čáry skrz, takže tu máme jeden. Tady to budu chtít až pocamcať. Takže tady bude. A potřebuji třetí polohu. Ještě dám si tu taky čáru, ještě to rozsvítím takto, ať vidím. Jo, a tady jsou příšeráci. Já se jdu vyspat, mám někde postel? Mám. Tak jo. Jdeme. Nebo to jsem viděl špatně? Tady někde byla postel, ne? Jo, je to. Tady mám ještě zbytky paliva teda. Tak. Ráno, raníčko. Výborně. U toho fileru stačí vyznačit jenom na zemi tu část, kterou chci odstranit. Zatímco to quarry kope z hora dolů, tak filler je schopen z dola nahoru vlastně. Mám nějaké kostky, kterýma se tam nemám, ale já si natěžím, když tak hlínu. A já chci vlastně, aha, jenom tady stačí. Takže tady mi to stačí. Tak co si tady někde utěžit? Au. Postavil nějaký trošku sloupec a tohle jsem mohl sejmout. Takže dáme to zhruba někam zase i včetně těch stromů, tak řekněme, že bych to dal někde sem. Vezmu si hlínu. Kde to je? Tady někde. Jo, jo. Ale. To je moc. Tak. Tady můžu dát ten to třetice věc a tím by to mělo být definováno třemi body. Takže teď tohle můžu zrušit. Tady zemřel kostlivec, děkujem. Tohle můžu zrušit, tak kliknu pravým, dá se sem, ne, potřebuji na ten, který je uprostřed, takže tady na ten kliknout pravým. Tak, aha, ne, já musím vyznačit všechny čtyři, jak se tak dívám, ten čtvrtý to neudělá, no dobře, no. Tak znova ještě redstone si tam musím dát, abych viděl, kam mířím. Tak. I když teď to tam udělalo červeně, tak to je možná jenom nějaký bug. Jo, teď je to propojené, evidentně, teď tam vede ta červená linka. Tak budu předpokládat, že jo, takže dáme sem. Jo, udělá to zase stejný efekt jako ta quarry, že to si udělá tím čárkovaným svůj vlastní rám a vyhodí to ty markery, takže je dobré je pozbírat. Pak když on je nechci přijít, tak mám je. A teď mu zbývá dodat energii a nastavit ještě, on má několik režimů ten filler. Takže když se do něj pravým klikem podíváme, tak teď má režim fill, což je vyplňovat. Flatten, frame, horizon. Horizon je myslím to, že skope všechno právě nahoru. Jo, že chcete horizont. Řekl jsem, že horizont bude tady, v tom vyznačeném, tak to on všechno, co je nad horizontem, zruší. Myslím si, jestli si to dobře pamatuju. Takže jdeme, já se najím, připojím motor a uvidíme, kam nás trocha uhlí dostane, jestli to bude chtít hodně málo a tak dále. Takže motor dáme třeba tady odsud a hodím do něho jedno uhlí a ono nic, potřebuje tu páčku. Takže páčka, klik a jedem. A teď by z toho měly lítat věci. Nedělá to nic. Jo, nabíjí se to 1500, 1700, 1800 a tak dále, ale zatím jo, a už letí, haha, akorát neuvidíme, co, oni poletí tam dozadu. Jo, už to rozbíjí. Je vidět, že ten výkon není nic moc toho uhlí, teda to je, jo, moc to ne. Potřebuje to větší výkon, více energie by to potřebovalo, aby to jelo nějak rychleji. To může chrlit ty červené kostky opravdu rychle. Takhle je to asi co jeden. Tři kostky, to jedna kostka zničená asi, takže to bude ničit po jednom. Takže myslím, že budu muset ještě do budoucna dát silnější nějaký zdroj energie, silnější motor. Kde to teďka ničí?
Kam to lítá? Jo, tady to zatím. To takže co? Teďka ničí uvnitř někde, aha. Proč ne ty nahoře, to je zajímavé. Když horizont, tak horizont, ne? To ničí tady, že někde. Aha, a došla energie, no. Tak to vidím, že s tímhle motorem toho moc teda ne. Neskopu. Takže tam bude třeba vymyslet celou tu vodní věc a tak dále. Tak, systém jsem teda zapojil klasicky, tak jako quarry, prostě chlazení přes čerpadlo. Čerpadlo je napájené z motoru a ten filér je napájený z motoru, je tam palivo, takže to zkusíme. Jedem. Jo, to už vypadá, že to bude rychlejší akce. No hezky. Akorát mě zaráží, že to neruší ten vršek úplný samotný. Možná pak budu muset změnit nastavení toho fileru ještě na něco jiného, nebo má divný algoritmus, podle jakého to vybírá. Ale vypadá to efektně teda. To se mi velmi líbí. Takže tohle by nás mělo zbavit. Teď ještě otázka, jestli ta výška, jestli to teda skope, jestli nenechá tuhle výšku, že by nechal tyhle kostky, tu jednu vrstvu. Nebo jestli se tím myslí včetně. Uvidíme asi za chvíli. Tak, hotovo. Terén je zarovnán. A stálo mě to, dívám se, že asi trošičku kousek k belíku paliva. Takže teď mi zbývá ještě tady zbavit se tady té části veliké. A mám konečně plošinu pro... Ježišmarja, to je veliké. No, uvidíme. Pro stavění mého paláce. To už udělám zase mimo kameru. Opět slib, že do příště už to bude pryč, tak uvidíme, jestli tentokrát. A rozhodl jsem se, že už od tohoto dílu si povolím využívat další mody. Obecně ten koncept už asi je i začátečníkům jasný, jak tedy mody v principu fungují. Takže začneme to rozšiřovat o různé šikovné kousky. Cože, já už nemám jídlo, jo? Síla. Jsem dlouho nepraštil žádného zombíka. První věc, kterou bych si zkusil udělat, ale nevím, jestli na ní budu mít materiál, nejsem si jistý ani, jaký je potřeba. Se jmenuje, myslím, že Advanced Crafting Table. Vidíte tu nějaký krafták někde? To je enchantment. Nevypadá to, tak zkusíme crafting. A tohle? Jo, Easy Crafting, kecám, Advanced. Easy Crafting Table. Je to z módu Easy Crafting. A dívám se, že to nebude problém. Doufám. Takže to tu patří, kde to jsem, jak jsem, teď jsem se ztratil. Jo, tak, teď jsem dezorientoval. Krafták. Krafták teda to chce. Knížku asi nemám. Co, kde vůbec takové věci skladuju? Na knížku potřebuju, já si musím asi vyházet věci. Už mám plno. Kytky jsem pozbíral, co vypadaly právě z toho, když tam ničil ten terén. Tohle si schovám, takže... No a podívám se, jestli nemám, jo, tady mám sugarcane. Knížku jako takovou tady nevidím, tak jsou věci, jasně. Jo, tady je hlína. Mramor, ještě zbytky a tady jsou ještě nějaké kytky, tady můžu, aha, ten není upečený, ten ještě upeču. Dobře. Takže si udělám knížku, jo, ještě jednu věc. Uhlí.
Uhlí se dá dát do craftingu a dají se z něho z jednoho uhlí udělat 8, nevím, jestli už jsem to neříkal. Zase mod Progressive Automation to dělá a můžete z jednoho kousku uhlí udělat 8 malých peletek. A logika je taková, že uhlí, jedno uhlí v peci vám vypálí 8, vždycky 8 věcí. Takže když tam dám pelety a dám tam třeba teďka právě ty, kde jsou to maso, nebo jsem si ho vzal, nevzal. Já mám 5 mas, takže kdybych to vypálil přes normální uhlí, tak to vypálí těch 5 mas a jakoby 3 masa zůstanou vníveč. To uhlí bude dál hořet, ale 3 věci, které bych tam mohl vypálit, se nevypálí. Ale takhle jsem to uhlí rozložil na 8 kousků, tudíž a těch 8 kousků má jakoby 8x menší výhřevnost. Takže jestliže celé uhlí vypeče 8 kousků, tak 1/8 uhlí vypeče 1 kousek. Takže teď mi to sežere jenom 5 těch fuel peletek, protože tam bylo 5 těch mas a nebudu plýtvat uhlím. Jo? Takže blbé je akorát, že ty peletky nejdou zpátky na uhlí složit, takže když to přeženete a vyrobíte si jich moc, tak pak potřebujete uhlí normální a už nejde, máte jenom peletky. Ale teda je to šetrnější. Tak mám maso, můžu se dojíst. A co jsem to chtěl? Knihu. Knihu si vyrobit, takže potřebuju papír. Převedu to všechno, ne, radši. Když na co jiného asi sugarcane potřebuju, že? Já myslím, že 3 papíry a kůže. Já jsem si tu kůži nevzal. Kde se mi teď teda... Tak jsem ji viděl, ne? Tu není. Jo, ona byla tady ve věcech, co padají z mobů. Dobře. Koža. Knížka, kde to jsem, tady jsem, jo, kniha Krafták Redstone, neboli Rudit, tak, podíváme se, paráda, Easy Crafting Table, asi se něco opravilo, já jsem teď aktualizoval některé mody, mimochodem, myslím, že včera nebo předevčírem jsem uploadnul novou verzi Peklim Peku, pokud někdo chcete používat Peklim Pek, tak je k dispozici nová verze. Jsou v něm zaktualizované mody a jsou tam i některé další ještě doplněné nastavení, jako například jsem zapnul hladký bedrock, takže není takový ten chaotický zvlněný, ale je to prostě rovinka. Bedrock je teď rovný, dole když se prokopete k bedrocku, tak je to prostě jak podlaha rovné. A další věci, které jsme nebrali. Tak, takže ten krafták už ho mám, nemám, takže si ho vytáhnu. Easy Crafting Table, dám si ho třeba tady. A Easy Crafting Table je taková věc, že když do ní vlezete, tak on vám prohledá všechno, co máte ve inventáři a nabídne vám všechno, co jde z toho sestrojit. A pak už jenom kliknutím si to vytáhnu a on mi sebere ty věci, které jsou na to potřeba. A to dokonce tak, že například teď mám, nemám. Řekněme, že si vezmu, by to šlo, kde bych to předvedl, na čem bych to ukázal. Podívejme se, co já vím, jak se dělá třeba engine. Engine potřebuje píst, jo, potřebuje cobblestony a potřebuje cobblestonové kolečko a sklo. Takže já teď mám cobblestone, nemám ho dostatek, vezmu si cobblestone. Vezmu si redstone, mám cobblestone, redstone, železo, mám nějaké dřevo, to by mohlo možná a Stirling engine, takže když teď tady vlezu a tady se dá napsat, co chcete, aby neukazoval všechno, zkusíme Stirling a Stirling ještě nemůžu, co mi ještě chybí, aha, co mi, jo, sklo nemám, takže mám někde sklo, tady mám sklo, tak a teď Stirl. A nabízí mi ho, že můžu vyrobit, jo. Přitom potřebuju píst, který tu nemám, potřebuju ty kolečka, které tu nemám, ale on je schopen to, jo, v několika cyklech vyrobit, čili mám tu materiál na píst, takže on by byl schopen nejdřív vyrobit ten píst, vyrobit ty kolečka a pak z nich vlastně vyrobit ten celý ten Stirling engine, jo. Takže teď bych přeskočil tu nutnost udělat si píst, udělat si kolečka, pak je dát do toho obrazce a získat ten Stirling. Takhle si jenom ty materiály nasypu do inventáře, vlezu sem a můžu si vyrobit Stirling, jenom teď kliknu a přesunu si ho, nechci ho vyrábět. Takže on umí takzvaně rekurzivně prostě procházet a umí několik, myslím, že pětkrát jakoby
udělat ten cyklus. Takže když něco se vyrábí na 5 kroků, že si musíte vyrobit něco, z toho něčeho pak něco a z toho něčeho zase něco, tak on je schopen 5 takových kroků najít a rovnou vám to nabídnout. Takže například ty ozubené kolečka, gír, tak teď mám, myslím, až po zlaté kolečko. Přitom zlaté kolečko se vyrábí tak, že nejdřív vyrobíte dřevěné, z toho uděláte kamenné, z kamenného železné a ze železného zlaté. A on celou tu vlastně, jo, nutnost, mám tu železo, mám tu zlato, mám tu cobblestone, mám tu dřevo, čili všechno, co je postupně třeba na ty kolečka. A on mi to umožňuje rovnou, teď kliknu a budu mít zlaté kolečko a nemusím procházet celou tu štrapáci. Takže tohle hodně používám, to mám rád, protože v těch modech je právě toho kraftění hodně, takových řetězců, kde musíte kraftit a kraftit a kraftit, tak tohle to umožňuje to přeskočit. Zjednodušeně řečeno. Takže to je další užitečná věc z modu Easy Crafting. Ten mod nedělá skoro nic jiného, než jenom ten krafták. Ten je takový jednoduchý maličký mod, který teda přidává tuhle věc. Není to úplně dokonalé, některé třeba z některých modů ty recepty nenajde. Třeba je tu mod Better Chest, který vyrábí nějaké čestky a ty jeho recepty ten Easy Crafting neumí prostě najít. Ale to je zatím asi jediný, myslím, na který jsem přišel, že to nějak nespolupracuje. Z ostatních modů to umí vyrábět i ty, však ostatně nabízelo mi to motor, což je i kolečka, což je z Buildcraftu nebo z Rotarycraftu, tady vidíte dole Thermal Foundation, jo. Umí to ty mody. Takže to by bylo asi pro dnešek krátce vše. Příště snad už teda konečně stavím barák. Tak se mějte.